Dobrý den. Dobrý den. Tak vinčujeme pěkný advent, který nám teď začal. Pro nás dneska, pro vás, a když to uvidíte, tak včera. A jsme tady s pokračováním polemiky Bareš-Peroutka. Pokud jste už přečetli oba další texty, tedy Barešovu repliku a Peroutkovu odpověď, tak máte za sebou nejotravnější text tohoto semestru, k čemuž vám gratulujeme, protože jako učí z toho Bareše opravdu nebyl úplně jako zážitek, takový jako oddechový, řekněme. Takže se do toho pojďme dát. Co nás dneska čeká? Bude odpovídat především Bareš, tomu textu se budeme věnovat nejvíce. Jak Peroutka zvěstoval ve své první replice, bylo by dobře, kdyby v té polemice to nebyla odpověď jedna k jednomu slovu deset na jiných, tak přesně to se stane, Bareš odpoví rozsahem opravdu nevídaným. V několika No, Peroutkovi pak pokračování. Nezbyte... Jo, není to v jednom čísle, předpokládám. Ne, to je v pěti pokračováních, pět týdnů to živili. Respektive takhle ta tvorba, myslím, že vycházela jako 14 denních, takže to živili opravdu pět vydání, takže 10 týdnů to vlastně jako jelo. A tudíž Peroutka měl dost času si shromáždit na odpověď. No nicméně Peroutka pak tedy jako volá v takovém nepoměrně kratším textu Brigádu porozumění, což si pak vysvětlíme, no a pak si povíme ještě, jak to dopadlo a co to všem těm účastníkům i dalším přineslo, tato polemika a kdo v ní vlastně mohl nebo nemohl vyhrát. Já jsem tady k té pasáži, k tomu Barešovu textu vybral z tehdejší tvorby, bohužel není digitalizovaný ročník 47, takže se do něj nedostanu, ale je digitalizovaný ročník 48, takže tam ještě v prvních 2-3 měsících se masivně objevuje samozřejmě Peroutka jako figura, ale jsou tam i jiné politické karikatury související vlastně s tím, o čem se my bavíme. Takže jsem vybral nějaké karikatury z tvorby, velmi často věnované Peroutkovi. Takhle, on tam v tom počátku roku byl Peroutka karikován buď v každém nebo v každém druhém čísle minimálně. Jako jo, tam prostě, jako je bylo vidět, že je trápil teda. A že to byl nepřítel. Tady je jako seriálek, on tady si se Peroutka není spodobněn jako sám, není to ten vysoký. Je to přetištěná. Tak, ano. Ano. A je to taková ten příběh toho, kdo prostě leze k těm náckům, ti ho vyhodí, zavře ho do koncentráku, pak leze k těm Sovětům, nakonec skončí zpátky u kapitalistů, pak dělníků se bojí a nakonec vede ty kapitalisty a ty atomové bomby a tak dále. To příběh, jako toto je jako jeden komunistický příběh toho kolaboranta nebo takového toho jako váhavce uprostřed někde, který nejde s nimi a u nácku nepochodil. Takže proto to je tak, jako, že to není Peroutkovi ani podobné a i to jméno je zkomolené, aby se to nedalo žalovat, aby se to nedalo napadnout, aby se mohli jako úlisně vykroutit z toho ty autoři, tak proto to takhle udělali, nicméně zjevné to je. A jako ještě navíc to ukazuje, jak museli ten nápis na té ceduli, ta Freiheit, že by mohlo být Freiheit, teda, tak jako dole je to přeloženo jako rovná se svoboda, což jako ukazuje, jaké měli mínění o úrovni čtenářů té tvorby. Jako, jo, museli jim jako překládat pojmy z cizích jazyků taky. Takže tady jako taková hezká karikatura, nicméně pojďme do toho Bareše. My jsme minule viděli, že Peroutka tu svoji odpověď na Barešův výpad vůči jeho jaksi vztahu k tomu vyhození kritika Trégera ze Svobodných listů, tak nebo ze Svobodného slova, pardon, tak, že Peroutka to pojal jako 13 otázek na Gustava Bareše a tudíž vlastně požadoval, aby bylo zodpovězeno na tyto otázky. Ty otázky byly poměrně dobře cílené do komunistického jako ideologického spektra, řekněme. Takže v redakci tvorby, jak víme, nastalo to, že Bareš aktivoval, co mělo ruce, nohy a rozlezli se po starých novinách, archivech a tak dále. A začali vytahovat a sbírat materiál takzvaně na Peroutku a vytahovali věty z jeho starých předválečných článků a podobně, k čemu už se dostaneme. Ale ta odpověď, která zabrala opravdu pět pokračování tvorby, vyšla v pěti pokračováních za sebou a tvoří třeba jako většinu textu této knížky, kterou pak Bareš vydal, k čemu se taky dostaneme, tak vznikala opravdu s velkým nasazením celé redakce. Není to jenom Barešova práce, on to podepisoval.
Když budeme chtít hledat paralely, tak Peroutkovi se tohle stává v dějinách několikrát a naposledy se mu to stalo, když na Hradě byli nachytáni na švestkách, že citovali něco, co Peroutka nenapsal, tak oni, aby zakryli to, že byli nachytáni na švestkách a nemuseli se k tomu jakkoliv přiznávat, tak co? Tak prostě začali vytahovat a taky na to... Tak začali vytahovat stejné texty jako pane Bareš. Bareš v té úvodní pasáži své odpovědi vlastně rovnou atakuje Peroutku za jeho minulost a odpověď na ty otázky omezí na zopakování svých výtek vůči vyhazovu Josefa Trégera. A vlastně říká, že jako když Peroutka požaduje, aby každá strana kritizovala své ministry, svou politiku a nelípala se do jiných, tak říká, no ale my, naši komunističtí ministři, není důvody kritizovat, protože dělají všechno dobře. Jo? Což jako je jako obdivuhodná jednoduchost teda v té argumentaci. A naopak si podle mě zaslouží kritiku ti národní socialisté a znovu obvinuje Peroutku, že je v jejich službách a že byl za ně poslanec a tak dále, jako opakuje ty své už jednou vyřčené výpady, vlastně převádí ten problém na setrvalé Peroutkovo obvinování komunistů z toho, že si neváží svobody, že nejsou demokraty a říká, dobře, budeme tedy mluvit o svobodě a demokracii, přičemž je jasné, že jako cílem bude ukázat, že ten, kdo tady není skutečný demokrat a nectí doopravdy svobodu, tak je Peroutka, že by jako někoho umlčoval a tak dále, což je taky dneska polemická figura, kterou často najdete, kde jako ta argumentace je, každý má právo říkat, co chce. Ano, ale v součástí toho práva není, že to musí říkat všude, kde to je možné, třeba jako, že každý názor musí nezbytně zaznít v nějaké televizi nebo podobně. Jako. Není součástí svobody slova to, že má každý přístup k médiím třeba. To tak prostě není. Do médií. A nechoval se s něčím? Pardon? Do médií, tak. Ano. Zásadně tedy bude ukázat, že tedy Peroutka není ten demokrat. Sumarizuje tedy otázky z toho Peroutkova seznamu, na které odpoví a využije k tomu především citáty ze starší tvorby Peroutkovi, aby ukázal, že jeho vlastní psaní ho zrazuje nejvíce, že Peroutka jako jednou píše tak, jednou onak. Dokonce ho neváhá obvinit z bezzásadovosti a ze změny těch názorů podle potřeby. Tam přímo argumentuje tím, že napadá vlastně Peroutkův požadavek na svobodu pro novináře a říká, no ale vy tu svobodu pro novináře chcete jenom pro to, abyste mohli zase svobodně vydávat noviny v soukromém, privátním, tedy vlastnictví, aby noviny zase byly prostředkem zisku, což po té válce už nebyly, což by samozřejmě logicky vedlo pouze k tomu, že by vydavatelem novin naplno mohl být zase rodina Stránských, která vydávala Lidové noviny, teď tedy Svobodné noviny, když to bylo maskováno kulturní nějakou organizací, pro kterou ty Svobodné noviny jakože byly, ale tu organizaci založili zase Stránští, aby jako plnili tedy literu zákona. A říká, vy tím chcete pomáhat kapitalistům, jako jsou Stránští, šmelinářům, velkostatkářům a teď Bareš prostě najed na tu dobovou argumentaci. Tady k tomu je krásně ta karikatura z tvorby zase, kdy tady jakože dělník něco jde dělat, ale to, ten krumpáč mu zatěžují šmelináři, soukromí kapitalisté, velkoobchodníci a lidé, kteří nechtějí pracovat, ale chtějí dojít k rychlému zisku bez práce. A teď jako, a ten dělník má krásně na tom rameni napsáno to práce pro národ, to je v těch našich pažích, my to tam prostě upracujeme těma krumpáčema. A líp by se nám dělalo, kdyby tam ta zátěž nebyla. Jo, tady vidět, že tato karikatura není k tomu Barešovu textu, nicméně se s ním absolutně koresponduje. Oni tu argumentaci používali v té době poměrně často, že jsou tady příživníci, což pak je terminus technicus, který vydrží až do konce socialismu reálného, kteří zatěžují tu společnost svojí neproduktivitou a je potřeba, abychom je zapřáli. Takové to povaleči z kaváren do polí a továren. Že jo. Takže tady už jako to je vidět, že to je ta argumentace, kterou komunisté běžně používali, tady aplikovaná na Peroutku. Ano? Takže znovu, když máme dnešní paralely, tak dneska jako ty doby prostě a ty samý metafory fungují pořád stejně, takže povaleči z kaváren, jo, je to tady znovu, prostě lidé, pražská kavárna automaticky předpokládá už ten pojem kavárna, že ty lidi nepracují. Na rozdíl od nás, kteří nejsme z Prahy a nechodíme do kaváren, kteří makáme furt rukama a tvoříme ty hodnoty,
bez nás by, jako děláme na ně, bez nás, oni protože nemakají, tak my je musíme živit, tak ať už jsou to humanitní vzdělanci, studenti, herci, jo, všechno tohleto, tak ta samá vlastně argumentace se objevuje znovu i dneska, vidíte to, a není nutně z komunistických pozic, jo, vůbec, je i z opačných pozic. Oni tuhle tu věc mají ty extrémy na pravici i na levici podobnou. Takže tak. No. Je to tak. No a vrací se tedy Bareš následně k předválečné cenzuře, když už jako chcete ty předválečné časy vlastně v té svobodě tisku, v svobodě tisknout, vydávat, tak asi chcete i předválečnou cenzuru, že jo? A říká, tou nejvíc trpěli komunisté a Peroutka proti tomu nic nedělal. Tomu svoboda byla ukradená, když komunisté nesměli vydávat své noviny. No oni ty noviny nesměli vydávat podle tehdy platné legislativy ohrožující jako proti ohrožení republiky, proti státnímu zájmu. Tam byli postihováni a kdo se za ně bral, tak byl třeba FX Šalda, který ostatně, právě to byla, myslím, tvorba, že jo, kterou předal Fučíkovi. Takže to jsme ve stejném časopise, ve stejného názvu a vlastně časopis Tvorba, který FX Šalda zakládal, tak předal za první republiky mladému Juliu Fučíkovi právě, aby komunisté měli kam psát, když jim zakázali noviny. Tady jsme na stránkách Tvorby po válce a tady jako Bareš cituje rozsáhle z Šaldovi jako takové ironické kritiky Peroutkova myšlení, takže předválečno, že dovolává se i autorit z předválečních dob, už mrtvých autorit a tak dále, obklopuje se těmi, kteří se nemůžou bránit jako nebohým Šaldou. Ano? Ono, já myslím, že Šalda by ho možná, nevím, jestli by ho podpořil, ale je prostě pravda, jako ten Bareš má v tomhletom trochu pravdu. Ona ho historie usvědčila z toho, že jako jeho záměry byly falešné, ale pokud je o argumenty jakoby mimo tu polemiku, tak tady měl pravdu. Peroutka prostě tady jakoby se choval nekonzistentně a prostě zatímco předtím jako jistou cenzuru obhajoval, tak teď proti ní jako nějakým způsobem jako brojí. Jo? Tam jde o to, že je to mimo jádro sporu toho, který na začátku ten Bareš nastolil, potom se ještě budem bavit, a že vlastně Peroutka ani neměl jako šanci na to odpovědět, protože těch výstřelů mimo to jádro sporu bylo tolik, že by si každý z nich zasloužil samostatnou polemiku. Já nepochybuji o tom, že by to Peroutka vysvětlil brilantně jako všechno ostatní. A pravděpodobně by to taky vyhrál. Ale prostě tohle je jenom jeden z dalších výstřelů, které ten Bareš jako tam má. A v tomhle ohledu nedošlo potom k dalšímu jako vývoji té polemiky, stejně jako v těch dalších bodech. Prostě proto, že Bareš jako obešel to jádro. To, jak si fakt ukážeme, co mu Peroutka psal. Poměrně jako pragmatický postup v těch polemikách, to se dá uplatňovat i dneska a proto se dělají ty mnohoslovné odpovědi, jako je tato Barešova, abyste tam nacpali co nejvíc takovýchto bodů, na které už nikdo nestihne reagovat, ale jako kydnutá špína zůstane, že jo, samozřejmě. A podstatné na tom je to, že ke komu ten Bareš mluví. Bareš vůbec nemluví k Peroutkovi. Bareš mluví ke svým. Jo, to je prostě mluví, jako to, co pak Peroutka popíše, jako že nám tady dva tančí každý ve své džungli, dva divoši, tak to je přesně tak, Bareš tady tančí ve své džungli a ukazuje svým čtenářům, svým komunistům, říká a dává jim vlastně argumentaci proti Peroutkovi a dalším demokratům, říká, používejte tu argumentaci, že jsou nekonzistentní, že obhajovali cenzuru v době, kdy se jim to hodilo a dneska by jí chtěli svobodu pro novináře, aby mohli psát cokoliv, aby tedy oni mohli psát cokoliv a tak podobně. Takže jako to je podobné, a to se dělá dneska konec konců, každonedělní Čau lidi není nic jiného, než mluvení ke svým. Jo? Rozsáhlé, mnohoslovné, poskytování argumentačních figur a argumentů a kanonen futuru do polemik. Tam, kde není šance oslovovat tu základnu ideovou svoji zpřízněnou, ať už je to stranická základna nebo voličská základna, nějak adresněji, což se dělá nejlíp v době politické kampaně, kdy sednete do autobusu, objedete republiku a promluvíte ke každému, kdo přijde, což pravděpodobně budou lidé o vás se nějakým způsobem zajímající asi i vaši voliči, vaši ideologičtí partneři, tak tam můžete s nima tet mluvit a argumentovat na jednoho, ale mezi časem nemáte tolik příležitostí, tak to děláte plošně. Komunisté využívali tis, dneska se využívají sociální sítě, ale to je otázka technologie toho kanálu, že jo? Ale ta metoda je stejná.
On tady Bareš prostě vzal a sepsal vlastně velký balík argumentačních pozic, možná faulů, ale každopádně jako věd a postojů, které mohli komunisté na různých úrovních potom používat. Ostatně to bylo vědomé, strana od jak živa, míněno komunistická strana, ale oni to dělali i ty další, argumentovala tím, že tisk má sloužit pro tu základnu, pro ty okresní, místní a až ty nejzákladnější organizace, jako ten zdroj, jak se to má dělat, jak se má mluvit, jak se má argumentovat, když prostě na té vesnici někdo byl třeba proti zemědělským družstvům, tak co jim mají říkat a tak dále. Nemohli každému zavolat a vysvětlovat mu to furt dokola. Že jo. Takže tady Bareš dělá i tuhle práci vlastně. Tam není, on nečeká reakci Peroutkou, ta je mu ukradená, on potřebuje dostat ke své argumenty. Tak tady další hezká karikatura, jak dělník otáčí svět k socialismu, celý globus otáčí. A nějací takovýhle mu to tady jako se snaží marně brzdit tím, že tam do nacistické helmy nasypou dolary a podobně. Jako ta, myslím si, že tento typ karikatury nám dneska ve veřejném prostoru jako schází, nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale vlastně je to zábavné způsobem zvrhlým. Myslím, že tohle už se nevyskytuje. To je jenom otázka jakoby estetiky karikatury, protože tehdy ta karikatura vycházela v podstatě z té avantgardní estetiky a byla velmi jako technicky promyšlená. Ty lidi v podstatě jako se snažili užívat umělecké postupy, protože si mysleli, že to ještě jako funguje. Zatímco dneska politická karikatura vlastně jako od Jiránka Renčína dál, Miroslav Kemel dneska, že je velká postava politické karikatury a už se to dělá, jako a nebo už to jde jako do moderních forem, že jako to, co už dělá ta MBK, nebo jako tyhle lidi, tak to už je úplně jinde a tam už je čistě jenom o sdělení, jako který si s formou zas až tak hlavu jako neláme, jo, tam je to čistě o tvrdosti vtipu v podstatě, no, je to jinak. To je takový, protože prostě je esteticky poměrně náročná, jo, to, což už dneska, nikomu se nevyplatí do tohohle druhu komunikace vrážet tolik estetického úsilí. No. No, je to mem své doby. Tak v druhém pokračování potom Bareš napadá Peroutkovo pojetí demokracie, rozsáhle dokazuje, že skutečná demokracie je možná jenom v komunismu a ne v jejím buržoazním pojetí, jak si to představuje Peroutka a jemu podobní. Načež začne z těch Peroutkových předválečných textů o komunistech vytrhovat často bez kontextu, no většinou bez kontextu citáty, kterými dokazuje, že jednou psal o Sovětském svazu smířlivě a jindy kriticky. Už těch citátů, které tam vytahuje, je, já teď nevím, jestli rychle nalistuju to místo, ale je celkem zjevné, že některé ty citáty jsou, asi velká část z nich, je vytržena z kontextu víc, než je asi zdrávo, protože se jako stejně ten kontext dá odtušit i z těch momentů. A někde jsem tady viděl takový hezký místo, takže teď vlastně nespomínám. Cílem té věci nebylo jakoby ujasnit Peroutkovy názory, ale co nejvíc ho jako potopit, jo? To znamená najít to nejhorší, vytrhnout to v jako tak, aby to znělo co nejhůř a prostě ho tam vrznout. A dokonce jde tak daleko, že jako předkládá Peroutkovi jeho názory z knížky, kterou Peroutka, nebo sebrané eseje z přítomnosti, která se jmenovala Ano a ne, a bylo to o významných postavách světového myšlení. Dneska taky takové knížky vycházejí, Erik Tabery to dělá, Pavel Kosatík to dělá, další autoři toto poměrně často dělají, že vezmou své texty z novin, domyslí je, dopracují a věnují se třeba konkrétním postavám, pak jsou to knížky o čeští demokraté a podobně. A on tady vlastně udělal knížku Ano a ne, složenou z medailonů lidí, kteří ovlivnili evropské myšlení své doby. Takže je tam samozřejmě Lenin a spousta dalších, Chesterton z Angličanů třeba a tak. A je tam i Nietzsche. A to je knížka vydaná před druhou světovou válkou dávno. Takže jako to, že se Nietzsche stál, a dneska už to tak zase nevnímáme příliš, že se Nietzsche ve své době, tedy v době těsně před válkou a za války,
stal jedním jako z autorů, o které se opíral do jisté míry německý nacionální socialismus a vycházel, že Hitler měl rád ničeho a že na něj odkazoval a tak dále, podobně v hudbě Wagner, jo, tak to nám dneska už chybí toto povědomí úplně jako vlastně a Peroutka ho samozřejmě v době, kdy psal Ano a ne a svůj medailon o Nietzschevi, tak samozřejmě neměl toto povědomí, zatímco po té válce bylo jen toto povědomí. Když se řeklo Nietzsche, tak se věděl Hitler, jako jo, tam to spojení jako nastalo úplně jiné. Ano? No to je trošku vina Nietzschevi sestry, která byla přesvědčená v podstatě nacistka a vlastně poskytla jako jednak jako to jeho dílo poskytla tím nacistickým ideologům tak, aby ho mohli interpretovat v tomhle duchu. Nicméně, když si přečtete Ano a ne, nebo Ano i ne, tak zjistíte, že jakoby Peroutkova interpretace Nietzscheho je v zásadě docela současná a po nějaké stopě jako sympatie s nacismem nebo s Hitlerem, tam není ani prostě tam nenajdete, to je úplně jako mimo, jo. Nietzsche je velký myslitel, rozporuplný myslitel, úžasný, je to intelektuálně asi jedna z nejodvážnějších postav, kterou jsme jako v dějinách myšlení měli, když si ho přečtete, tak to uvidíte. A samozřejmě jako všechny velké filozofické osobnosti od Platona přes, já nevím koho, Machiavelliho po Hegla tak a dál, tak ho můžete jako interpretovat skoro jakkoliv. A tam jde o to, že udělat z Peroutky fašistu v podstatě, jak to udělal Bareš, protože jakoby obdivuje i Nietzscheho, je prostě jednoznačně faul, jo, když si přečtete tu stať v té knize Peroutkově. Ale i to se jim hodilo, protože prostě na první signální Nietzsche, tedy Němec, tedy a Hitler ho měl rád, takže, nebo Hitler, já nevím, jestli měl Hitler rád ničeho, každopádně ty jeho karikované myšlenky nějak použil, tak to znamená, že odskok zpátky, Peroutka myslí jako fašisti. Jo? A to byla tehdy samozřejmě absolutní zbraň. Obvinění někoho z fašismu bylo tehdy ještě mnohem silnější, než je to dneska. Reduktio ad Hitlerum bylo jako jednak používanější, jednak silnější, čistě proto, že prostě bylo pár let po válce, no, a všichni si ty nacisty pamatovali. Osobně. Tak, všichni to zažili na vlastní kůži a stejný příběh jako s Wagnerem, tam za to taky nemohl Wagner, ale jeho rodina, že jo, samozřejmě, za to přichýlení k nacistům, ale jste v době, kdy chrám i tvrz, Pavel Eisner, no. Ty věci stále někdy jsou navázané blbě. Kdy Pavel Eisner třeba jako napíše bez problému do novin, že německy se nejen, že už nebude mluvit, ale že se to už nesmí učit ani na univerzitách. Psalo se o tom, že se nebude hrát Beethoven a Mozart, protože byli Němci. Jo? Prostě ta doba byla opravdu, jako ta reakce na tu válku byla až takhle jako vyhrocená, ale není se tomu co divit samozřejmě. A teď v této souvislosti řeknete, že prostě Peroutka stejně jako Hitler měl rád ničeho. No, tak jako, to je opravdu podpásová rána v takovéhle debatě, kde se máte bavit o svobodě a demokracii. Jo. A nakonec vytýká stejným vytrhováním z kontextu Peroutkovi slova o lidu. Peroutka napsal, že lid bývá často pošetilý a pitomý. A jestliže to takto je, tak je někdy i demokracie hold pošetila a pitomá a vychází to takhle statisticky. Ten text je z polemiky se Zdeňkem Nejedlým a s jeho psaním do časopisu VAR, kdy Nejedlý se neustále oháněl tím, co chce lid, což je ostatně častý komunistický, jako nejen komunistický, ale oni tím vyproslulí tehdy, argument. My víme, co chce lid, protože jsme strana, která se bere za práva dělníků. A Peroutka říká, těch lidí se nikdo neptá, a co je to lid vlastně, jako kde se bere ten lid. A Peroutka byl sociologicky poměrně vzdělán, takže tam argumentuje zase velmi racionálně, velmi věcně, ale z té věcné argumentace, z toho textu, co je lid, vytrhne Bareš tu větu, že lid bývá často pošetilý a pitomý, s čímž můžeme dodnes myslet souhlasit samozřejmě, ale tady prostě najednou říká Bareš, vidíte, jediní zastánci lidu jsou komunisté, Peroutka je proti vám, on lidmi opovrhuje, on je takový, jak on povýšený a tak dále. Což zase není pravda, když si ty texty přečtete, ale kdo z čtenářů tvorby tehdy toto dělal, že by se vracel do archivu, četl desítky let staré články, že to je dobré. Tak, tady hezký citát z Bareše. Nakolik komunistická strana hrála významnou úlohu při obnově republiky, míněno teda rok 45, musí každý nezaujatý člověk přiznat. Musí každý nezaujatý
kdo z nás si myslí, že je není nezaujatý, že? Takže musíme přiznat, že usilovala o rozšíření demokratismu, o prohloubení naší demokracie. Převzali jsme z Masarykovy demokracie všechno kladné a převzali jsme všechny demokratické formy a naplnili jsme je daleko reálnějším obsahem. Jako, to je mimochodem jako věc, která samozřejmě musela Masarykovi přátelé a zastánce prvorepublikové demokracie zvedat ze židlí, ale navíc to není jako v dobovém kontextu jako neobvyklé. Většina tehdejší publicistiky se takto vztahovala k prvorepublikové masarykovské demokracii, že z toho vytrhávala jednotlivé jako pojmy, jednotlivé momenty. Říkala, tohle bylo dobré, na to navazujeme a zbytek necháváme být. Jako, jo. Takže vezme se humanismus, ale ponechá se liberalismus, třeba jako v minulosti. Jako, ten se nepřebírá, ale přebírá se humanismus. Jako, jo. A naplňuje se ale už tím poválečným jako obsahem, už tím humanismem, po druhé světové válce, tím socializujícím a tak dále. Takže se ten Masaryk posouvá do pozice takového prekomunisty, jako na jedno. V těchto argumentacích. Tady je krásné zneužití toho, co Bareš používal. Krásná karikatura, Peroutka vystřeluje ze Svobodných novin texty svoje, Valentovi a dalších autorů proti komunistům. A použije se k tomu lidová píseň z doby bitvy u Hradce Králové o kanoníru Jaburkovi. Tak tady má hezky ten kartáč na děl, to je z pera, že jo, a tam takhle jako Peroutka střílí. Jako, opravdu. Jako, na to, jak to bylo vlastně vážné, jak šlo o život těm lidem v podstatě některým v té době, a zrovna jako Peroutka už se tomu jako proklatě blížil, kdyby tady zůstal, tak by asi jako dobře nedopad, tak vlastně celá ta polemika nebo celá ta vizuální stránka kolem té polemiky mezi komunisty a demokraty je taková až infantilní chvílema. To je prostě jako zajímavé, jak nenápadně se to tvářilo. No, to jako pořád samý legrace a pak přišly 50. leta. Trošku to tak jako ale i v těch 50. letech oni přesně jako používali karikatury a používali jako ke zesměšňování těch jako k zesměšňování lidí, kteří v tu dobu seděli v kriminálech a čekali v podstatě na smrt, jako, jo, a mlátili, aby měli ty, tak zesměšňování těchto lidí jako bylo v novinách běžně používán tyhle ty, protože jako co je směšné a hloupé, toho se nezastáváte přece, jako, jo? No ano, nicméně třeba u té tvorby jako něco jiného je Dikobraz, který vzniká v 50. letech právě za tímto účelem v podstatě, jo, ten vzniká jako za tím, aby jako šířil jako propagandu samozřejmě tímto způsobem lidovým, ale zároveň, aby ukazoval jako tu kritiku a sebekritiku a nazírání kritické na tu politiku a jako tam se jako přímo jako se říká v těch zápisech z komunistických porad v 50. letech, teď kritika v Dikobrazu, to je nějaká kritika, jako to musí soudruzi jako pochopit, že jo, a tak dále, jako že bylo vážné vlastně. Ale když se podíváš do té tvorby, tak ona během toho roku 48 už tato linka úplně mizí, ne že mizí Peroutka, ale mizí vlastně i ta karikatura jako taková a na nějakou dobu tam jsou prostě jako čísla, kde není. Mimo jiné na každé, na tom byl fakt 14 deník a tam jako každá obálka nebo každá druhá obálka má Gottwalda na jedno. Jo, jako prostě na fotografii. Furt Gottwald. Furt dokola. A mizí ty karikatury a nebo mizí minimálně jejich počet. V tom roce 48 na začátku tam je vidět, jak těch karikatury jsou na každé druhé, třetí stránce je nějaká karikatura a na konci jich je několik, jako na závěr. A pak najednou tam zbyde jenom třeba jako závěr, jsou tři, ale v tom listě samotném už žádná karikatura není. A vrací se to postupně až s počátkem 50. let s vyhrocením studené války a jsou to ty karikatury těch západňáků potom už, jako jo. Tam už ta karikatura dovnitř nejde, protože vevnitř je přece všechno v pořádku. Jasně. No, oni no, totiž Češi a Slováci se tam objevují pouze v rolích emigrantů. Zenkl, jo, a tyto lidi. Peroutka taky, no. Oni, no, jako, karikatura je způsob propagandy, protože prostě oni věděli, že jako část lidu na tuhletu linku jede. Nicméně v revoluční době, kdy je třeba představit společnost a všichni musíme nadšeně jít před jedním krokem a držet zvyhnutou pěst a v ní kladivo, kterým rozmacujeme starý řád, a to je rok 48-49, tak prostě tam jako na to není čas, aby jsme se nějak usmívali, že jo? Takže tam ano, no, logicky, protože jsme v převratu, všichni jsme nadšení a zpíváme častušky, tak prostě tam jakoby tenhle ten žánr vlastně moc nepatří. No, takže určitě. Ale potom, když už jde o zesměšňování nepřátel, jo,
tak tam už se zase vrací jednoznačně. Tam ten Peroutka se vrátil i do Rudýho práva a do všech, kde jako tam byl jako mnohokrát zosobněn s ostatními právě. No, pak jim došlo, že jeho připomínání mu spíš pomáhají a dalším podobným, tak už pak toho nechali úplně. No. A ještě se na počátku těch 50. let, do toho to není karikatura, to je obrazový doprovod, jenom vrací nebo dostává jeden prvek, a to je socialistický realismus. Takže tam objevují kresby, ale jsou to ti se samopaly a z prapory, ti dělníci a ti vojáci. A tahle linka se tam objevuje a jakoby tu karikaturu do jisté míry nahrazuje v těch listech. Jo. Ale to je budování. Tak. Peroutka vlastně, nebo ta Bareš v tom třetím pokračování pak Peroutku se snaží přiřadit k lidem, kteří sice představovali tu první republiku, stejně jako Peroutka, ale skončili před Národním soudem, tedy třeba jako premiér Beran nebo premiér Bínr. Tam to bylo mimo, jako tam ani ten Bareš neudělá to, co se mu jako nabízí, ale vědělo se to veřejně. Bínr, poslední premiér protektorátní vlády, byl Peroutkův spolutchán, jejich děti se vzali, a to takže jako v květnu 45, tedy hned po válce, jakmile to šlo. Takže Peroutka se vrací z koncentráku a zjišťuje, že jeho dcera si vzala syna protektorátního premiéra, který tou dobou už sedí na pankráci. Dokonce Peroutka po válce schání Bínrtovi dobrého právníka, konec konců Richard Bínrt z těch všech protektorátních ministrů a premiérů v tom soudu dostal nejnižší trest. Jo, on prostě on, jako, to byl ten zodpovědný úředník, který vykonal, jako, co měl, ale nedokázali mu nic jiného než účast té vládě, nedokázali mu žádné velké prohřešky. Jo. Takže on jako, nebyl to Emanuel Moravec například, jo. Tato rovina to nebyla. Ano? On to tam Bareš na jednom místě má, že obhajuje Berana a toho. Možná i z osobních důvodů, ale přeci jen tam bude spíš ideologie. Takhle to tam má jako napsaný. Jo, jakože, že tam připomněl jednou polovětou tuhle tu věc, která se v Praze věděla, nicméně scénáři tvorby nemuseli, ale připomněli. Jo, jakože máme na tebe tuhle zbráně, kamaráde. Jo? Tak, Flintu ukázal, ještě nevystřelil. Jako ano, to tam prostě proběhne v tom textu, ale těmto lidem ho je přiřadí. Přiřadí Peroutku, který seděl v koncentráku 6 let, přiřadí k lidem, kteří prostě jsou souzeni Národním soudem po válce. Jo? Postaví je na základě toho, že před válkou měli něco společného, tudíž to, že byli elitou jakousi první republiky. Postaví jeho, přestože Peroutka nikdy nebyl agrárník a nefandil agrárníkům, i když si vážil Švehly, tak ho přiřadí k agrárníkům třeba, jo? Což jako je ahistorické úplně. A zase vytrženými citáty, ano? A hlavně agrárníci, že jo, zakázaná strana, která vedla druhou republiku v podstatě, jo, takže jako přiřazení k agrárníkům znamenalo, vy jste ty lidi, kteří tady jako dělali fašismus už před Hitlerem v podstatě, jo? Ano, a zase to ukazuje na základě citátů z těch Peroutkovy předválečného psaní nebo publicistiky, kdy jako mluvil proti komunistům, říká, pojďte, takhle mluvil proti komunistům kriticky a takhle smířivě mluvil k agrárníkům. Jestliže mluvil takhle smířivě k agrárníkům a ti pak mnozí kolaborovali, tak vlastně mluvil smířivě k fašistům a už tam posouvá Bareš ten význam jako a tak to má pan Peroutka se svobodou, o které tady teď tak mohutně křičí, tak takhle on si to představuje. Je to svoboda pro bývalé mocné, že jo. Karikatura. Program 28. října byl program té první Gottwaldovy vlády, tedy té vlády, která se 25. února 1948 rozpadla, kde byl společně s těmi dalšími stranami Národní fronty a tady je Gottwald vlevo, vpravo Petr Zenkl, předseda Národních socialistů právě a spolu jako v rámci toho dvouletého programu této vlády stavějí tu nějakou zeď, jako asi... Asi to nebude železná opona, ale nějakou zeď tam staví. A Gottwald právě říká tomu Zenklovi, že se mu to naklání moc na západ. Jo? Prostě tady ukazují, vidíte, oni to myslí, ti demokrati, ti národní socialisté jsou západníci, ti nechtějí socialismus, ti nefandí Sovětskému svazu, ti fandí prostě těm imperialistům na tom západě a chtěli by tudíž třetí světovou válku. Ta karikatura má v sobě i všechno tuto argumentaci. Ano? Ikonicky je ovšem špatně, protože na západ se jim to ku podivu naklání doleva, to by mělo se jim naklánět obráceně. V tvorbě udělali chybu. Tak. No, tak oni si to představí, takže jako stojí, že Zenkl je v Československu. Jo. A vlastně jsou zády, že jo, takže z jeho strany to je no. Tak. Ale jako ano, tím pádem by Gottwald stal v západní Německu, to taky není chytrý. Tak.
Ve čtvrtém pokračování se věnuje potom Peroutkovu údajnému pojetí novinářství a tam to je ta pasáž o tom zedníku, který spadl z lešení a říká, že vlastně zatímco za první republiky napomáhali ti novináři tohoto typu státu, tak dnes ho chtějí jen kritizovat. Tady vlastně Bareš rozehrává zase mnoha, mnoha příklady a slovy. Poměrně jako triviální argumentaci. Kritizovat nestačí, musíte také přijít s nějakým programem. To je moment, který se dá strašně snadno zneužít, protože často jste v situaci, kdy vidíte kriticky věci, které jsou nedobře, ale jako můžete navrhovat řešení a k čemu to bude dobrý, že stejně nemůžete realizovat. Jako jo, prostě mnoho lidí odsouzených vlastně jako historicky k tomu, že byli odsunuti na nějakou druhou kolej nebo do nějakého jako mimo možnost něco uskutečnit, tak jim je ponechána pouze možnost kritiky. To je poměrně časté. Tento argument se používal proti třeba Františku Kríglovi po srpnu 68, kdy on byl kritický a říkal, tady se nepodaří dojednat s těma Sovětama žádný jako kompromis. Oni nás převálcují, okupují a budeme země pod okupací na další desítky let a každý jako Dubček, kdo říká, že to půjde, je blázen. A Dubček na to říká ještě v pamětech po 30 letech, říká, no ale on nenabízel jiné řešení. No jaké mohl nabízet jiné řešení? Když Jaroslav Šabata na UVKSČ říká Husákovi do ksichtu veřejně po okupaci, že nejdřív je potřeba vyjednat podmínky odchodu vojsk a pak teprve mluvit o normalizaci, že když to uděláme opačně, tak nikdy neodejdou, tak Husák řekne, tak si to běžte do té Moskvy, pane Šabato, domluvit sám. Jo? Prostě to je furt stejná argumentace. Kritizovat můžete pouze, když máte co jako nabídnout. Jo? Tady to Bareš taky dělá. Ano? Já to vidím, jen jsem dokončil myšlenku. V pořádku, což je vlastně jako nejde, protože vy často vidíte špatnou věc a nemusíte mít řešení. To, že jako je nějaká věc špatná a vy to vidíte, tak to můžete jako říct i přesto, že jako nemáte vlastní ten, jo. Nicméně tady... Zase můžu to příklad, tady lidi, kteří měli to řešení, ale neměli možnost ho realizovat. Nebyli v pozici, aby to mohli vyjednávat, jako jo, prostě... Řadový člen UVKSČ nemůže jít za Brežněvem do Moskvy vyjednat podmínky pro stát. Jako nesmysl. Tak může nabídnout to řešení Dubčekovi, no. Ale tady ten Bareš zase má v něčem pravdu v tom, že v tom, nebo pravdu jako chytil nějakou tu, že za první republiky jste byli a priori pro stát a teď jste a priori proti státu. Ono to tak nebylo. Peroutka nebyl a priori proti státu, byl a priori proti komunistům. Ale trošku. A taky ne úplně. A to po roční zkušenosti. Ano, a ne úplně jako ne a priori, jo, ale jakože přesně, spíš po té zkušenosti, no, takže a posteriori. Ale používáme Kantovy termíny úplně jiné a jinak, než by se měli. No nic. Ale jako nějaká část nebo díl pravdy v tom mohl být, protože prostě Peroutka opravdu jakoby byl mnohem kritičtější k tomu státu dřív, než jako za první republiky, kdy ho jako šanoval dlouho, no. Vlastně celou dobu skoro. Tam Peroutka jako doplácí na svoji pověst budovatele státu, tedy člověka, který podobně jako Čapek a celá tato generace prostě se postavili za tu republiku, což bylo ale důsledek celé politiky 19. století, prostě konečně máme ten stát, něco, v co jsme ani nemohli doufat, tak to prostě nebudeme kritizovat. Ale vzpomeňte si, co jsme si říkali na začátku. Peroutka se dostává k Masarykovi tím, že kritizuje v roce 20 až 23 Masarykovu koncepci. Kritizuje toho nejvíce postaveného v tom státě a zpochybňuje to, co si mnozí nedovolili ani jako hlesnout v tu chvíli. Jako, že Peroutka není nekritický. Tehdy bylo dost kritiků státu, kteří jako nenabízeli to řešení. Peroutka právě v té době jako nabízel koncept nějaký i v tom novinářství a to se právě tomu Masarykovi tehdy líbilo, že Peroutka, když si přečtete jeho texty z první republiky, není nekritický k tomu státu, akorát je odpovědný, jo, to je ten rozdíl. Kdo byl tehdy ultrakritický a požadoval vlastně, byl proti existenci toho státu, jak to byli právě mimo jiné komunisté, že? Jste tam hlásil nějak. No, hlásil. Ono, ta Barešova kritika ve směru, vy byste chtěli návrat těch bývalých pánů, je takhle řečeno jako velmi, velmi zlá, nicméně je to právě ten spor, jak byl za té války, kdy vlastně jako jeden odboj, ten demokratický, který vlastně se chtěl vracet
k první republice, protože ji vzal za svou, tak byl velice rychle vybit a ten komunistický, který přišel po něm, protože předtím vlastně kvůli paktu Molotov jako Ribbentrop vlastně nemohl pořádně fungovat, tak vlastně proto část toho komunistického odboje jako přežila díl a některé až do války, tak vlastně je to spor toho, jestli opravdu máme jít někam úplně jinam a dál, a i Peroutka věděl, že musíme jít po válce někam jinam, že to jde doleva, a nebo jestli se máme aspoň částečně vrátit k té první republice. Zatímco komunisté, protože už za první republiky ji odmítali, tak nechtěli vůbec se vracet k nějaké první republice, tak Peroutka byl jakoby jeden vlastně z menšiny přeživších toho směru, že pojďme jako navázat na první republiku. Jo? A to je ten zásadní spor. A Bareš to samozřejmě nazve tím, že vy chcete návrat těch velkokapitalistů a té nespravedlnosti. No ale v zásadě pravda je to, že Peroutka chtěl částečně návrat k první republice a oni už vůbec. Jo? Je to tak. Tady ještě jeden citát z Bareše. Ustává tedy základní otázka, jaký je celkový postoj pana Peroutky k nové republice, k naší demokracii, k úsilí vlády a celého národa, zase to zaklínání se celkem, o splnění dvouletého plánu. Co má pan Peroutka za lubem? Jakoby, jo, vlastně, jak chcete říct, že má někdo jiné myšlení, tak má něco za lubem, je to něco nekalého. Ponechávali budování a podporu všeho kladného a tvořivého jiným a považuje za svůj úkol vyhledávat i maléry a schánět i zedníky spadlé z lešení, což je obrat, který tam vystavili jako příklad pro takový skandál, že když se zřítí lešení z mnoha zedníky, tak je to statistika, když spadne jeden zedník, tak se o to zajímají noviny, protože to je osobní příběh, že jo? Stará věc. Ale jako říká Peroutka, tady chce ty skandály, ty jednotlivosti, ale nevidí ten celek, který je pozitivní, že? Ano? Stalinův citát, že jo? Starý Stalinův citát, 10 milionů mrtvých je statistika, jeden mrtvý je tragédie. Což je Stalin, ano. Přičítáno Stalinovi tohle. Ale tady jako tenhle argument taky dneska poměrně často najdete třeba jako ve vládních kruzích. Jako my toho děláme přece tolik dobrého a ty noviny si všímají jenom těch špatných věcí. Jako, jo, to je pořád tatáž argumentace. Tady vlastně najednou ten Bareš je, a ne překvapivě, jako téměř tiskový mluvčí vlády. Nikoliv publicista, novinář nebo něco takového. Tady prostě jako obhajuje vláda dělá všechno dobře a pan Peroutka hledá nějaké detaily, nějaké drobnosti a tak dále. Což mimochodem, jak ještě uvidíme na konci, nebyl v té komunistické argumentaci ojedinělý postoj. Jako to tehdy ti komunisté zapálení tehdy jako měli často, že jako no tak dobře, jsou možná nějaké chyby, ale to je detail. Jo, celek je výborně, jde to kupředu a tak dále. Ono už to srovnání, které tam Bareš dělá, podívejte se, jak špatně a pomalu ta první republika po první válce stavila ten stát a jak hospodářské a sociálně byla slabá a jak my jsme po té druhé válce strašně rychlí. Je samozřejmě jako, on to přičítá, protože jsme tady my komunisté. No, srovnávat dvě věci takto rozdílné, v tak rozdílných situacích je prostě jako historický nonsens. Ty státy obavily jiné státy v jiných sociálních podmínkách po sakra jiné válce. Jo, prostě to byla úplně jiná situace a říct, že to je srovnatelné nebo že můžeme poměřovat, co bylo úspěšnější v prvních letech, těžko soudit. Konec konců třetí republika není žádný standardní vývoj standardního státu, je to přechod mezi totalitami, prostě je to mezihra. Nicméně zase poté, po převratech a nejenom po převratech, ale i po jiných jako společenských změnách se to děje často. Podívejte se, co dělal Václav Klaus po listopadu. Jo, jsme premianti Evropy, prostě jdeme, jsme na tom nejlíp, mnohem líp než všichni ostatní. Jdeme mnohem rychleji k těm našim jako vlastně v podstatě světlým zítřkům, když tuhle argumentaci už nepoužíval. A teď Andrej Babiš, jo, na jaře na COVID, to jsem mu teda šeredně vymstil, tady jsem mu vrátil jako vrátil bumerang rychle, jsme nejlepší v covidu a toto. Jo, tohle politici používají strašně rádi jako umlčení kritiky. Jasně jsou chyby, ale podívejte se na celek, kde jsme mnohem lepší než úplně všichni ostatní. Jo? A po převratech zvláště. No ale tak argumentace vždycky nakonec selže, protože pak se stačí podívat, jak jsme na tom a ono to ukáže vždycky v nějakých zase dalších jednotlivostech, že nejsme, že jo? Tak se tady vytahou ty čísla, v čem jsme nejhorší.
A to Klausovo best in transformace se mu taky vymstilo nakonec. Teď se jakože opak přišel ten argument, když nás převálcovali i Slováci. Jako skandál. I ti zaostalí Slováci jsou na tom lépe než my. Oh, hrůza. Jo, teď zase chodí mnozí a říkají, no ale mají špatný soudnictví, my máme přece lepší. A teď prostě to srovnání, to poměřování, jako nikam nikdy nevede, je to jenom snůška prostě různých detailů, které nevypovídají o ničem, ale už pak o celku nějakém. Že? A to já bych ale já bych nesouhlasil, já si myslím, že se dají srovnávat společnosti z hlediska úspěšnosti, ale jo, tak jako pravděpodobně... To ano, ale podle na srovnatelných parametrech a pravdivě. Jako jo, prostě ve chvíli, kdy do toho vletí ty emoce typu, jako jak můžou být Slováci lepší než my. Víš co, víš, utekli od nás. Jo, jako jakmile tam je tohle někde zasutý pod tím, tak to ty, automaticky ty parametry vychyluje. Jo. Jenom prosím vás, jestli nás poslouchá někdo ze Slovenska, tak se nelekejte, že my na tohle máme, k tomu máme speciální vztah, protože oba máme přinejmenším jednoho rodiče ze Slovenska, takže o tomhle rádi žertujeme. Tak, můžeme pokračovat. Ano, tak. Přesně tak. Vždycky, když si říkám všichni, ať do odkud přišli, tak já nevím, kde skončím. Tak, tady zase krásná karikatura Peroutkova z tvorby. Prosím vás, proč Peroutka tak odměřuje své kroky? To on si dává dobrý pozor, aby nešel s duchem času. Jo, je to prostě zpátečník, nebo jako nechce jít s dobou za ostalec. Ještě jedna poznámka ke karikaturám. Všimněte si, že vlastně málo která z nich, oni jsou esteticky zajímavé, ale málo která z nich nám dneska přijde vtipná. Humor je jedna z nejvíc zastarávajících věcí vůbec v mediálním obsahu. Dneska už se nesmějeme, dokonce ani televarieté, které je staré třeba 30 let a dokonce ani jako už české sodě je skoro pomaličku jako jí zvoní hrana na to, že bychom se smáli nějakým trnkám brnkám jako z 90. let a za chvilku přestane být vtipná i partička, jo? Protože prostě humor se strašně rychle posouvá a ty věci, jo? Když si čtete humoristický list, je to z 19. století, je to zajímavý duch doby, ale není tam vůbec nic vtipného. Jako obrazu už taky ne. Tak, jenom douška, pardon. Nesouhlasím, ale dobře. Na rozdíl od tebe jsem ty humoristické listy aspoň jeden ročník pořádně vylistoval. Ale mám doma 3 ročníky, vím o nich a věnoval jsem. A sbíral jsem vtipy, jo? To je pravda, to je pravda. Tak jo, na závěr Bareš, nebo ke konci té polemiky se už Bareš potom věnuje konkrétním jednotlivostem, samozřejmě tomu výpadu. Výpadu? Zmizela mi prezentace. Mě taky, ale už je zpátky. Tak. Už je zpátky, to bylo nějaká zrada počítačová. Barešova pomsta. Barešova pomsta. Mluvíme o něm dlouze a nevlídně. Rýpeme se v detailech a nevidíme kladný celek. A on se tam vyjadřuje samozřejmě k tomu výpadu vůči Čapkovi, který Peroutku zjevně popudil. Říká, že tady Peroutka tvrdí, že Čapka po válce napadl komunistický minister a říká, stejně jako napadali fašisté v tom předválečném čase, a říká, Peroutka neuvádí, kdo to byl, nevím o žádném takovém projevu, ale vím, že v Sovětském svazu to byli Nejedlí a Kopecký, kdo velmi šířili slávu Čapkova díla. Všichni v Praze věděli, že ten výpad proti Čapkovi udělal ministr Kopecký a věděl to i ten Bareš samozřejmě, proto tam toho Kopeckého jmenuje jako někoho, kdo šířil naopak v Sovětském svazu slávu Čapkova díla. Takže tady jako je vidět, jakou metodou ten Bareš pracuje. Peroutka to pak jako taky v té své reakci na to narazí, že jako jestli že to pan Bareš nevěděl, tak je asi jediný v Praze, kdo to neví. Jako, jo, a, jako ano, byl to Václav Kopecký prostě. U toho manifestu 7, kdy Peroutka říká, tak jaký je rozdíl mezi tím vyhodit jednoho kritika Trégra z novin a jaký je vyhodit z novin 7 kritiků v roce 29, tak tady jako Bareš to postaví tak, že jako oni ty své spisovatele nevyhodili z práce. No, není to pravda, oni všichni psali do Rudého práva a pak museli hledat také místo, kam budou psát jinam, stejně jako Tréger, musel hledat, kam bude psát jinam, protože ho je vyhodili vlastně z prostředí, kde mohli publikovat, tudíž mít honoráře a tak podobně. Ale co je horší, Peroutku pak řadí třeba jako k lidem jako Emanuel Weitauer,
A on říká, vy jste, prostě, podívejte se, vy jste skončili s těmi Weitauery a s těmi to lidmi. To je strašně jako zlá invektiva, protože Emanuel Weitauer byl protektorátní šéf přítomnosti. Člověk, který po Peroutkově zatčení tu přítomnost převzal, přivedl ji poměrně rychle na buben, protože ji samozřejmě publikum přestalo číst. Weitauer pak v roce 45 v květnu mizí a vlastně do dneška oficiálně, jako samozřejmě je dávno mrtvý, ale oficiálně se neví, jak skončil, neoficiálně nebo tak jako spekuluje se o tom, že se opravdu vyskytoval někde v Izraeli nebo na Jižní Americe podobně a tak dále. Prostě se mu podařilo uprchnout tomu člověku. A on to byl vůbec zajímavý dobrodruh, existují o něm nějaké knížky i, doporučuji, myslím, že Boře Vojčelovský o něm napsal knížku taky, ale on byl v roce 21 jeden ze zakládajících členů KSČ. Jo, prostě, a pak byl samozřejmě z té strany vyhozen v těch 20. letech, stejně jako další. Takže tady jako Bareš jako přihazuje Peroutku jako nahromadu k tomu komunistickému renegátovi, ze kterého se stal později kolaborant protektorátní, a tohoto jako demokrata Peroutku s ním tady Bareš hází na jednu hromadu. Zase, tady nemluví k nikomu jinému, než ke svým v té straně, kteří dobře vědí, kdo byl Emanuel Weitauer, a že teda jako opravdu to není jako figura, ke které by se rádi komunisté hlásili jakýmkoliv způsobem. A je, vidíte, k takovýmuhle hajzlovi to je stejný jako ten Peroutka. Už to tam prostě jako jede, jo, ta v té hlavě ta argumentace. Takže ta, jako to převedení těch spisovatelů té výtky Träger nebo Manifest 7, jaký v tom je rozdíl, tak řekne, no, v tom je velký rozdíl, ale vy jste stejný jako Weitauer. A hop, a už jsme zase někde v jiné argumentaci. No on tu otázku, jakoby, jak se s tím srovnáte, že jste udělali to tež, obchází, stejně jako ty ostatní Peroutkové otázky, tam Peroutka pak připomene, a obchází tím, to se nedá srovnávat, protože to byl zásadní ideový spor, tam říká, ale, a to je ten obchvat, všichni ti důležitý a správní se vrátili. Podívejte se, Marie Majerová, Ivan Olbracht, S.K. Neumann. Všichni se vrátili, hora, jo, a pracovali pro stranu a pracují dodnes, kromě takových lidí, jako je Weitauer. Takže vy se, tak, a to je ten myšlenkový obrat tímhle, vy se přirazujete k Weitauerovi, což jako argument jako z vesmíru úplně jako, že jo, nemá tam co dělat, nemá žádný opodstatnění, nicméně je to jako obchvat otázky. On ji musí jakoby zdánlivě zodpovědět, ale aby ji nezodpověděl, protože z jeho úhlu pohledu je samozřejmě nezodpověditelná, protože by musel něco přiznat. Jo? Takže takhle. No. No a navíc jako neříká to, kdy se vrátili. Kostka Neumann se vrátila, jak jsme říkali, v roce 1938, ale většina těch se vrátila až za války nebo po válce těch dalších intelektuálů, protože prostě ta válka proměnila i tu komunistickou stranu konec konců. A Weitauer se nevrátil, prostě, protože byl na straně druhé. A byl kolaborant v té době. No, prostě v době, kdy se vrací Olbracht, což je rok 1941 do strany, no tak Weitauer v tu dobu je kolaborant, takže těžko se mohl vracet, že jsem vsadil na jinou kartu. Tak, takže, aby to shrnul, demokracie a svobodu chtějí a hájí komunisté, Peroutka patří k těm, kteří poválečné úsilí a obnovu kritizují a podrývají, takový reptal, vlastně ho jakoby marginalizuje jako nepodstatného. Úplný závěr pak patří samozřejmě té invektivě vůči emigraci, která jako evidentně, jak je ve všech těch textů zjevné, byla jako osobní vůči nimi. A tady jako velice umně Bareš udělá, jako co se týče jeho osoby, říká, tak já nebudu osobní, jenom to rychle vysvětlím a pak se budu věnovat té více obecně. A přitom osobní vysvětlení udělá jako elegantní takovou kličku, kdy říká, kromě několika týdnů jsem byl ale doma, ne v emigraci, když do Peroutka psal ještě do přítomnosti a do Lidovek. No ale Peroutka psal do přítomnosti a do Lidovek do konce srpna 39. Bareš odchází do exilu na začátku léta 39, takže ano, je to několik týdnů, ale my se bavíme o válce. Jo, Peroutka říká, ti, co byli za války, za protektorátu, pryč. No, tady je 5 měsíců protektorátu, než začne válka, a pak je tady 6 let válečného stavu. A ten Bareš říká, já jsem byl pryč jenom několik týdnů. Míněno z těch 5 měsíců do září 39, že jo. To je jako velice jako umná argumentace, když při rychlém čtení to vypadá, že Bareš vlastně byl v exilu jenom pár týdnů. No, byl v exilu 6 let. Ano? On by mohl argumentovat teoreticky, kdyby byl to, a to už je jenom žert, že Peroutka byl vlastně taky pryč, když on byl v Buchenwaldu, že jo, taky není u nás. Jasně, samozřejmě, nebyl v Terezíně.
Ale jo, to jako ta oulisnost a ta břitkost toho, jako toho výpadu je tam obdivuhodná, kde on prostě jako to napíše, tak to seřadí ty slova, že to fakt může při rychlém čtení vypadat, že v době protektorátu on byl jenom pár týdnů pryč, pak už byl zase tady zpátky. Tak. Takže jakmile Peroutka vydával pod cenzurou, tak já jsem prostě jako tady ještě pracoval v ilegalitě, což teda taky ten komunistický ilegální odboj v roce 39 byl opravdu minimální kvůli paktu Molotov-Ribbentrop. Jako prostě. V podstatě začíná komunistický odboj až v roce 41. Jako takový. Nicméně ta výhrada je zásadnější, říká Peroutka, se podle Bareše měl dotknout svou replikou i Beneše, protože samozřejmě to, tak, jak to Peroutka postavil, tak se to týká i jiných emigrantů. Jako nebyli jste tady, nerozumíte tomu. A Bareš říká, takže to Peroutka pak musel jako hasit a urovnávat, aby se jako londýnský exil nenaštval. Problém té Barešovy jako argumentace je možná, že se tím Beneš nebo někdo z jeho okolí cítil dotčen, pak je ten, že Beneš se to uvědomoval. Beneš, a myslím, že to je ten důvod, proč to Peroutka s klidem napsal, protože to věděl. Beneš si uvědomoval, jak strašně se proměnili občané toho státu oproti roku 39, kdy odcházel, 38, kdy odcházel, a jak jinou společnost našel. A on tím byl zaskočen velmi, takže si to uvědomoval a řešil to v tom poválečném období. Jo, že prostě najednou ten stát je jiný a ti lidé reagují jinak, než čekal. Třeba se staví za ty komunisty a on najednou nemá v těch ulicích nebo v té společnosti nemá tak silné opory, o které by se mohl opřít, aby ty komunisty jako nějak vytlačil nebo ukrotil. Jo? A tohle Beneš věděl, takže ta Peroutkova výtka, vy jste tady nežili, nemůžete pochopit, co se tady stalo a co ti lidé prožili, tak před touto přesně otázkou Beneš po roce 45 stojí a ví to. Jo? Takže jestli byl dotčen, tak to bylo jen jako nepište o tom, že to tak je, ale Beneš si toho vědom byl samozřejmě. No a Bareš končí tím, že Peroutku obviní, že je nejen proti skutečné demokracii a svobodě, ale že chce dokonce pomoci těm, kteří by zase rádi obnovili německý imperialismus. Jo, obviní ho z toho, že chce vlastně návrat protektorátu nebo německé nadvlády, řekněme. Tak, tím končí. Tak. Prosím? A obecně, jenom když si vemnete retoriku, stačí to, když to prolítnete, tu polemiku celou velkou a jako znáte retoriku režimu po roce 48, v podstatě až do roku 89, tak tam už jasně vidíte ty retorické figury a ty nálepky, které se používaly. Takže je tam reakční nespokojenci, nekalé, rozvratné živly, jo, v podstatě věci, které se pak používaly třeba proti chartě. Tadle ta retorika je, jo, rejdy, jo, tyhle ty prostě jako ustálený spojení, které znamenaly jasný odsouzení. Ve chvíli, kdy se to o někom tohle objevilo, tak pak jako za jako režimu Pounorovým už potom, Pounorovýho už potom to nešlo, jako ten člověk už byl vyřízený, jo. A už se to používá prostě tadle retorika, kterou komunisti, ta se taky změnila. Ona před rokem 38 byla trochu jiná. Tam oni bojovali proti režimu a teď už vlastně byli režim, takže jako tyhle ty nálepky už se potřebovaly ustálit, aby mohli označovat nepřátele a aby mohli vylučovat vlastně z veřejného života. No a to už se tady děje. Jo? To už se tady v podstatě děje. Je to příprava na budoucí odstranění Peroutky z veřejného života. Jsou to náboje na to, co se mu pak jako vyčte později. Jo? Kdyby neutek, tak se mu to vyčte fyzicky a protože utek, tak se mu to vyčítalo na dálku a ospravedlňovalo se tím, proč vlastně je vyloučený z kultury. No. Jo. Jak jsme se dozvěděli minule, upletl si sám svou oprátku. Ano, ano. Si rozsvítil. Tak a tak na závěr ještě jeden hezký citát. Necelé dva roky po osvobození pan Peroutka se odvažuje vysmívat se padlým národním bojovníkům, to je v té pasáži o tom exilu, protože prý umřeli zbytečně za nic, prý pro legraci emigrantů, tupí a uráží tak vdovy popadlých sirotky lidické. Nelze. Ještě dneska to vidíte na případu reportéru ČT, že nelze urazit lidické. Jako ještě dneska to je dost velký problém. Když jako skritizujete cokoliv spojeného s lidicemi, tak vám hrozí obrovské furore z určitých stran, protože prostě lidické a oběti z ležáků a podobně se prostě jako nespochybňují nijak. Ani jako relevantně. Jinak. Logicky z jeho řečí vyplývá,
bývá, že tyto tisíce mohly být ušetřeny muk a bolestí, kdyby jejich blízcí byli poslouchali Krejčího a Bienerta a nikoli Benešek, Otvalda, Firlingla, Davida a ilegální vedoucí odboje doma. Jo, prostě jako tady jako opravdu jako použije velice tvrdou argumentaci, kdy jako obviní Peroutku z toho, že jako spochybňuje lidické obětě například. To jako v té době, jako Edvard Beneš se na první výročí Lidic po válce bál ta věc a nejel. Protože prostě bál se toho, že mu bude na místě vyčteno, že on si objednal atentát a to, že vlastně tady byl spáchán nebo proveden atentát na Heydricha, tak to se po té válce jako neargumentovalo, kdo si to objednal a proč to bylo. Prostě to se neřešilo, protože by se muselo říct, že to byla prostě exilová vláda v Londýně a že to Beneš věděl a tudíž jako by se postavil přesně do toho, do té lidické výčitky a to Beneš vůbec nechtěl připustit. Jako tuhle věc. A vysvětlovat jim to, že to byla nezbytná oběť, jako to můžeme udělat dneska, tak to na to nebyla vůbec doba. Jako jo, prostě tehdy ten argument, promiňte, ale jako ty stovky mrtvých byly nezbytné pro to, abychom ukázali, že ten národ nesouhlasí s okupací, není tady spokojený a chce to jinak, tady byly nezbytné. A to tady nemohlo zaznít. Ano? To jako o té nezbytnosti asi nejsem úplně jistý. Já nemyslím si, že oni čekali, že Němci udělají něco takového. Jo. Nevím. Ne, nevím. To nemůžeš předpokládat. Jo, ne, že... Ne, ten atentát, nebo ten útok na Heydricha se děl proto, aby se ukázalo, že tady není klid, že tady se nesouhlas, protože západní země říkali, no ale jako kde je ta vaše republika, pane Beneši, tam je protektorát a ti lidé tam pracují ve Škodovce a vyrábějí kanóny proti nám, jako pardon, jo, proto je budeme bombardovat, pro nás je to normální území spolupracující s říší, nazdar. A Beneš potřeboval ukázat, že není, že přinášíme oběti, jo, v tomto ohledu to bylo nezbytné. Ukázat tu oběť. Jak bude velká, to nemohl odhadovat, nemohl tušit. Konec konců mohla být i větší. Jo, jako tak v první paranoji a chování nacistů se to nedalo odhadovat vůbec. V první reakci Hitler chtěl jako popravit každého desátého Čecha, že jo? To byla první. No. A tam si oni uvědomili, že zase nemůžou to přehnat, protože by opravdu způsobili nepokoje. Jo? Němci si to uvědomovali, že ten Beneš vlastně dostal na hranu nože. Jo, dostali do situace, kdy nemůžou nereagovat, ale nesmí reagovat tak, aby se znepřátelili ten poměrně vlastně pacifikovaný celek, který je rád, že je rád. Jako, jo. Prostě to byla opravdu jako těžká hra i pro ty Němce. To je jako doložitelná věc. Ale tahle argumentace nemohla po roce 45 vůbec zaznívat ve veřejném prostoru, protože to by prostě Beneš neustál. Že? To bylo příliš tvrdé řešení, které on vlastně nabízel. No nic, pokračujeme. Takže Bareš tady jako vytáhne i lidické na Peroutku. Jo? Nejtěžší kalibr. Těžší kalibr nejprve době. No a teď co s tím udělá Peroutka, to vezmeme jenom stručně, protože ten text je proti Barešovi stručný, tak udržíme proporci. On vytiskne článek Voláme brigádu porozumění, který samozřejmě odkazuje k tomu, že říká, tady jako tehdy vznikaly různé brigády, to byla jako komunistická mánie vytvářet různé brigády, ostatně celou dobu socialismu existovalo to, co se jmenovalo brigáda socialistické práce a pracovní kolektivy soutěžili, která brigáda bude brigádou té socialistické práce, samozřejmě postupně byly asi všechny, takže to zase jako ztratilo ten význam, ale slovo brigáda a vytváření brigád, které mají nějaké ad hoc jako cíle, bylo oblíbené a zvláště po té válce to komunisté dělali rádi. A opravdu tehdy vznikla věc, která se jmenovala Brigáda porozumění, která měla pomoci v kultuře právě těm znesvářeným kulturním svazům a spolkům, aby našli nějakou tu kulturní jednotu. A Peroutka říká, tak je prima, že je tady tato Brigáda porozumění. Myslím, že by byla jako užitečná, kdyby jejím hlavním prvním cílem bylo to vytvořit smysluplnou polemiku, smysluplnou diskuzi, smysluplný hovor, protože tady pan Bareš předvedl to, co jsme přesně nechtěli, mnohoslovně neodpovídá na našich 13 otázek. Takže vezme a těch 13 otázek samozřejmě s výjimkou čísla 8, kde se omluvil nebo teda litoval toho, že vyšly ty texty ve Svobodných novinách, které kritizovali nebo radovali se z odchodu E.F. Buriana z rozhlasu, tak s výjimkou tohoto bodu vlastně zopakuje veškeré otázky, vyargumentuje je znovu a řekne, vidíte, my jsme chtěli tohle, Bareš nám neodpověděl, protože se vyhnul tam tím způsobem. A vlastně říká, Bareš mluví obšírně o kdečem, ale ne o tom, na co je tázán. A říká tam ten, že je to vlastně tanec dvou divochů v pralese,
ale každý ve svém pralese a před svými. Ano? Jenom ke stylu, tady máte ukázku, vy jste to četli, ale už první jakoby souvětí Peroutkova článku, jo. Za a vidíte, že na čtyři řádky to by se dneska nestalo, protože dneska musíme začínat stručně, respektive aby čtenář se začetl. Nicméně Peroutka už tady prostě udělá ironii, jako hned prostě vypálí svým, a to je jako příznačný pro Peroutkův styl, tenhle ironický ten podton, poněvadž pan Gustav Bareš, tato reprezentativní postava komunistického novinářství, přece jen dokončil už před Vánoci, jo, to je, jako bychom napsali článek, je to z ledna, jo, a pan Bareš jako odpovídá následně v pěti tvorbách za sebou, tak tady přece jen dokončil už před Vánoce, je prostě typická peroutkovská ironie, jakou on to dělá. Jo? Tak jenom ukázka. Tak. Ukázka ještě z Peroutky. Když už jste překonáni a jste ochotní uznat, že je v skutku nejobšírnějším autorem moderní doby, míněno Bareš, náhle se jeho výraz mění a on si počíná téměř jako muž, který složil slib mlčení. Prostě, když má mluvit o tom, na co jsme se ho neptali, epos. A když má odpovědět na otázky, ticho. Prostě na tom toho Bareše trošku jako vydusí, ale jako takovým jako opravdu, jako oproti tomu Barešovi jako s nepopiratelnou slovní jako ekvilibristikou, to byl prostě jako hráč jako ironického stylu. Ten Bareš je přece mnohem víc ideolog, takový ten tepanej. Jo, ale v té ideologii je dobrý. Když si vezmete, jakoby... No. Jo, podobně jako to dělá jako dneska, dejme tomu třeba pan Ovčáček, a vlastně na kterýkoliv straně jsou tyhle lidi, který to umějí, tak Bareš jako není blbej, ani není slovně neschopný. Jenom dělá trošku jiný věci, ale prostě dělá je profesionálně, on ví, co dělá. No. To jo, ale jako není to jako, taková estetika. Prostě jeho nálepky, to je jiná estetika, je jako jiný žánr, jeho nálepky jsou funkční. No, takže a teď co se dělo dál? Jako, jo, tak, no. Bareš na tu Peroutkovu odpověď zareaguje tím, že vlastně nenapíše nový text, respektive napíše, ale hlavně vezme a vydá tuto knížku, kde vlastně celou tu polemiku opublikuje v nákladu 15 000 kusů a svoji odpověď na ten druhý text, na ten text voláme Brigádu porozumění, tak svoji odpověď dá jako předmluvu té knížky, čímž vlastně svoji reakci předřadí celé té polemice. To je velice umný trik, kdy on vlastně jako v té předmluvě už ví, co bude. Není to jako pro čtenáře, jako je ten chytřejší najednou pro ty své čtenáře, ano? Pro mě je tam zajímavý moment, že on to prostě opravdu vydal s tím, že ano, tam jako v té předmluvě to je, nicméně končí to textem Peroutkovým. A on to vydal, je to úplně jako vůči dnešní době je to úplně neuvěřitelný, protože představte si, že takhle vydáte tu knížku a on automaticky předpokládal, že v podstatě každý, kdo si to přečte, tak musí uznat, že on vyhrál. Je to úplně opačný čtení, než my jako dneska většinově bychom tomu dali, nebo když jste to četli, tak pravděpodobně byste dali taky, vy to čem úplně obráceně. Ježišmarja, podívejte se, on opravdu neodpovídá, teď to je jako mlácení. Jo, jako má tam jako spoustu jako výpadů, který by mohly být relevantní, ale Peroutka jako už na ně neměl důvod odpovídat, protože prostě nešlo. Ale jako, jo, že vlastně opravdu jako by ten Peroutkův konec je, teď byste jako nereagoval na moje ty, a my to tak jako vlastně přečteme. Ale on to vydal v podstatě nezměněný. A měl pocit, že každý, kdo si to přečte, musí uznat, že on vyhrál. Je to proto, že oni neměli před sebou zkušenost neměli za sebou zkušenost těch 40 let a neviděli tam, v čem to, co my vidíme, jak ten Bareš vlastně už předjímá tu budoucí, jako víceméně nešťastnou v mnohem dobu. Jo. A jak už to tam všechno je. Takže on měl pocit, že prostě se blíží dobro a že tato kniha bude jenom důkazem toho, jak on to dobro vidí dopředu. A fakt si myslel, že vyhrál, což je strašně zajímavý moment. Jak se jdou texty číst úplně jinak, obráceně. Já myslím, že tady už je vlastně patrné poměrně to, co pak Petr Pithart popisuje u kolem února 48 na střetu těch demokratů nebo demokratických socialistů s komunisty, kdy říká, oni přišli tedy do toho sporu, do toho vládního sporu v únoru 48 jako hráči na tenis, ale soupeř přišel vyzbrojen na rugby. Jo? A myslím si, že vlastně ta situace je tady u toho Peroutky a Bareše podobná, což je vidět z toho, co se dělo dál, protože když ta knížka jako vyjde, tak Peroutka pokračuje v té polemice
a napíše na to článek, kde řekne jako vlastně dobře, tak pan jako Bareš evidentně nechce odpovídat na všechny otázky, tak to vezmeme jednu po druhé a oznámí, že bude každý týden publikovat jednu otázku a bude čekat, jestli Bareš na ní odpoví. A publikuje jako první otázku tedy to, jaký je rozdíl mezi vyhozením Trégera a signatářů manifestu 7 v roce 29 a chce po něm, aby to jako odpověděl rovně. No a Bareš nereaguje, což jako Peroutka prostě jako nečeká, nebo možná, že čeká, že neodpoví, ale vlastně není připraven, jako, že opravdu dodrží ten svůj slib, že by jako ve 13 číslech dneška publikoval 13 článků v každém s jednou otázkou a furt by nebylo nic, takže to prostě Peroutkovi dojde pravděpodobně příliš pozdě, že Bareš jako mlčí a neodpovídá, no, tak Peroutka přestane publikovat ty otázky, vykašle se na to prostě, jako vlastně to nevydrží, tak nemá cenu se s tím zaobírat a nechá toho. Načež po několika týdnech mu přijde do přítomnosti dopis Barešův, kde Bareš žádá, aby ten dopis byl otištěn v přítomnosti a říká, pan Peroutka mi přestal klást otázky, pravděpodobně uznal, že jsem vyhrál. Jako na tuhle tu věc už ten Peroutka prostě nebyl připraven. Jako, to jeho myšlení do tohohle, jako, to je ten, co často lidi používají u Miloše Zemana, že když vás pozve na šachy, tak musíte čekat, že vám při třetím tahu vypíchne oko rapírem a řekne, že je to zcela podle pravidel. On prostě tenhle ten úskok tam se jako začne dít. No a Peroutka teda to okomentuje, že tady zjevně teda jako vyhození jednoho novináře je zásah proti svobodě kultury a vyhození 7 novinářů a spisovatelů není a tím to v podstatě jako vyhasne. Jo? Pak už i ten Bareš, protože už se přece už se příliš blíží ta zlomová doba toho února 48 a už mají všichni jiné starosti v tu chvíli. Zajímavé je, že vlastně nereaguje jenom ten Bareš, a reagují i mnozí jiní, většinou mladí a jako nadšení komunisté a píšou do přítomnosti, nebo teda do přítomnosti do dneška, tam do přítomnosti zlozvyk do dneška, píšou dopisy. Mimo jiné se mezi nimi objeví dopis mladého herce Miloše Kopeckého, tehdy stoupence komunistu, tady máte na fotografii Miloše Kopeckého z té doby s jeho tehdejší manželkou Stelou Zázvorkovou, také herečkou. A on napíše takový jako text, kde poučuje toho Peroutku, z toho, že jako to, co on chce, je měšťácká svoboda, že to je takové pozlátko a podvod a že oni komunisté chtějí skutečnou svobodu a že jako nejdřív ale musíme umlčet tu reakci toho nepřítele a pak budou komunisté delikátní jako nikdy. Jo? Takový prostě nejdřív revoluce z krví a pak už to bude všechno krásné. Dobře. A říká, jako on je ochoten připustit, že komunisté také dělají chyby, což ten Bareš třeba jako moc nepřipouští. Říká, oni také dělají chyby, ale v poměru u ostatních je to 10:1. Levněji to nedám, píše Kopecký, jo? Teda Miloš Kopecký. A později to dá levněji a v roce 87 vyzve nomenklaturní vedení jaksi strany a státu, aby odešlo od válu, dokud je čas, než bude smeteno. Ale jako tady to bylo ještě, tady byl ještě příliš na začátku své kariéry. Ano. Já se jenom zeptám a tuším, že to tak snad není, ale Miloš Kopecký, počítám, nemá nic společného s Václavem Kopeckým. On je... Ne. Ani se starou loutkářskou Kopeckých to nevíme, že ne? Já teď, jako teď z hlavy nevím, takhle, Miloš Kopecký určitě nemá nic společného ani s loutkářskou rodinou Kopeckých, protože Miloš Kopecký je židovského původu, to je jiná větev, jiná rodina. No. Ale já si myslím, že Václav Kopecký má s tou loutkářskou rodinou něco vzdáleně spojeného, ale musel bych se podívat, jako z hlavy, nechci, jako na první dobrou, když se nám vybavne, mám dojem, že tam nějaký spojení bylo, ale už jsem dlouho nečetl životopis Václava Kopeckého, nemám lepší činnosti po večerech. Co? Nic, to je hezka. Už jsem dlouho nečetl životopis Václava Kopeckého. Předtím asi třikrát. Ale... Jasně. Nejdi to. Tak. No teď, jak teda dopadli, že jim to opravdu nikomu velké štěstí, toto hádání se o svobodu nepřineslo, ale konec konců ani jiné hádání se. Peroutka samozřejmě, jak víme, emigroval ani ne rok po této polemice. Od roku 51 vedl Československé vysílání Svobodné Evropy, byl jedním z členů Rady Svobodného Československa, což byla ta exilová reprezentace. Tam také moc štěstí nenadělal a ty politické exilové poměry ho spíš utahali do depresí. To vytrhávání svých textů ze 30. let a ze starých článků zažil ještě později mockrát, jak od komunistů po roce 48, proti kterým se nemohl bránit, tak od některých exulantů, tak i po roce 89, jak jsme řekli ostatně.
až do současné doby konec konců. A často se to děje s úplně stejnými články, s úplně stejnými větami, s úplně stejnou argumentací. Existuje hezký dopis ze 70. let, kdy mu nějaký exulant z Anglie posílá právě články Dynamický život a Češi, Němci, Židé a říká, já jsem si chtěl přečíst Staré přítomnosti a našel jsem tam tyhle vaše články, Peroutko, jak jste tohle mohl dělat. A Peroutka mu odepisuje, děkuji vám, že jste mi připomněl mé staré texty, nemám za co bych se styděl v podstatě. Jako, není co měnit. Jako. Takže jako, děje se mu to po zbytek života, tyto texty se mu prostě vrací. A on zůstane takovým jako nejvýznamnějším, nebo jedním z nejvýznamnějších představitelů toho protikomunistického postoje, řekněme, za železnou oponou. A to tak, že i v době, kdy se tady už třeba na konci 80. let zcela mluví o první republice, mluví se o Masarykovi, mluví se o Čapkovi, dokonce se točí životopisní Čapkův film Člověk proti zkáze na konci 80. let, tak ještě ani tam Peroutka není ani jako literární figura. Jako jo, prostě ani tam se nesmí objevit ještě, což už dávno mrtvý zemřel v roce 78 v exilu v New Yorku. Ale ta nevraživost komunistů prostě vůči Peroutkovi vlastně srovnatelná jen s nevraživostí vůči Pavlu Tigridovi byla až do konce toho totalitního režimu. Zajímavější je to s Gustavem Barešem. Samozřejmě ten jako začal po roce 1948 sbírat funkce jako houby po dešti, takže se stává členem předsednictva UVKSČ, členem sekretariátu, dokonce jednou dobu je zástupce generálního tajemníka KSČ Rudolfa Slánského a tak dále. Takže on jako na počátku těch 50. let nebo potom v roce 48 až 52 je opravdu jako vysokým stranickým a státním funkcionářem. Vyšvihne se velmi vysoko nahoru. V podstatě to, co mu srazí vás, je letitý spor mezi vedením, protože Bareš je v tom sekretariátu strany. On je vedoucí ideolog komunistické strany, je v tom stranickém aparátu. A ten stranický aparát na poli té cenzury, dohledu nad tiskem, regulace, moci ovládat média a třeba knížky a tak dále, soupeří s ministerstvem informací vedeným Václavem Kopeckým. Takže ten spor na přelomu 40. a 50. let, který tam mezi nimi je dlouhodobý, tak vlastně jako tam sedí různé lumpárny, které si dělají schválně a snaží se jeden druhého vlastně jako zlikvidovat. Jak Bareš, tak ten Kopecký, dělají to oba. A Bareš si objedná u Ivana Skály, u kritika, negativní kritiku Seifertovy sbírky Píseň o Viktorce. A teď Štefan bude vědět, kdy vyšla. Nebude. Nebude. No, studoval bohemistiku, neví. Teď vidíte. A teď můžeme udělat ten argument, k čemu jsou ti bohemisté. Neví jedno, datum jeden, z nich všichni jsou na nic. A ta kritika byla jako spíš taková jako stranická msta za Seifertův výrok webinárně v tom, že jako by raději viděl francouzského básníka zvracet, než sovětského skládat verše, což jako, je to lze tomu Seifertovi i celkem věřit, že to někde řekl. Problém je, že teda jako Jiří Taufr, který u toho stolu seděl, tak to jako teda jako donesl na aparát strany, no a Bareš se toho chytil a nechal teda jako Seiferta strhat. No a zachránil Seiferta právě Václav Kopecký. Sice se Seifert musel kát a omluvit jak veřejně, tak na tom ministerstvu a přítomnosti Ladislava Štola a Jiřího Taufra jako stvrdit, že už to nikdy neudělá, že nebude takhle mluvit. Ale nicméně Bareš vlastně trval na potrestání Seiferta, no a tím jako se to vyhrotilo, no a je Bareš postupně v roce 52 odvolán ze svých politických funkcí a je uklizen do ústavu dějin KSČ, kde pak působí do 60. let. Později, což je zase ostudné pro nás, tady s panem kolegou, se stal dokonce děkanem této fakulty v 60. letech. Že... No a pak vlastně byl jako rehabilitován za pražského jara a začal tvrdit, že třeba jako deformace toho socialismu začaly v roce 52 jeho odvoláním z funkcí, že vlastně tím, že odvolali Bareše, tak teď to začalo to, se ten socialismus začal deformovat a kazit, což samozřejmě byla jako opravdu jeho egomaniacký výklad. V roce 70 je definitivně vyloučen z KSČ a bylo mu na to právo přednášet na univerzitě a končí vlastně jako zhrzený stařec v důchodu. Zemřel rok po Peroutkovi. Tady na dolní fotografii, ta je z počátku 50. let, tady jako u památníku osvobození
šéf strany Slánský a poslanci Frank a Bareš právě, takže tady se z toho novináře, toho šéfa tvorby stává poslanec a takový jako významný papaláš té doby. Nosič věnců. Tak. Ano? Ještě k Barešovi? Kritika Ivana Skály na píseň o Viktorce, nevím kde, ale vyšla v roce 1950, jmenovala se Cizí hlas a byla velmi dlouhá. Najděte si ji na internetu, tam je to všechno, jakoby, jak takový básník může. Že to už jenom takhle to stručné prolítnutí bylo jako velice, velice poučné, takže doporučuji ke čtení. Ivan Skála, Cizí hlas. Jestli jste někdy viděli slavný internetový video z křesla pro hosta soudružka Pelikánová, tak ona tam recituje právě verše Ivana Skály Dukla. Jako to je tento Ivan Skála. Když byl, jestli se nepletu, tak to byl on, možná se pletu, možná ne. To byl on, kdo psal, moment, já to zkusím najít, a myslím, že jo, kdo psal v roce 50, když byl proces se Slánským, taky v 50. ne? Nebo 50. 51, 52, 52 byl proces, 51 byl Slánský. 52, pardon, to jsem posunutý. Nicméně Ivan Skála to byl, kdo tehdy publikoval v Rudém právu známý text se sloganem Psovi psí smrt, jo? To byl tenhle druh člověka, no. No a o tom, jako na závěr jsem si pro vás připravil takový jako hezký, tklivý příběh, který nesouvisí už s polemikou Peroutka Bareš, nicméně ukazuje, jak to, za co se tady Gustav Bareš tak mohutně byl, vlastně ani jeho blízkým nakonec vlastně příliš štěstí nepřineslo a jak ta ideologie často ty životy poznamenává v takové té obyčejné lidské rovině vlastně poměrně bolestně. Takový trpký paradox. Gustav Bareš měl dceru, která se jmenovala Jana Barešová. Říkalo se jí Malá Jana, protože od malička kamarádila s velkou Janou, tedy Janou Seifertovou, dcerou Jaroslava Seiferta. Už tady máte po tom, co jsme právě slyšeli, poměrně paradoxní situaci, kdy to je Bareš, kdo si objedná zničení Seiferta, přitom dcery jsou kamarádky. A ona si vzala, ta Jana Barešová, Stanislava Neumana mladšího, což je tady ten muž na fotografii z Četky. A to by byl vnuk S.K. Neumana a syn herce Stanislava Neumana. Válečná léta ta Jana strávila samozřejmě v moskevské emigraci, v tom pověstném hotelu Lux, kde bydleli všichni ti Gottwaldové a podobně. Takže její vzpomínky jsou plné vlastně jako popisu třeba Gottwaldovy domácnosti a tak dále, protože ona byla blízký přítel. A pak říká, jak to byla buržoazní rodina vlastně, jo. Martička vařila, Kléma kouřil fajfku, četl noviny a tak. Bylo jako normální, jako žádní avantgardisté, jo. To nebylo jako S.K. Neumann proti tomu je bouřivák s volnou láskou a tak podobně. Klement Gottwald byl jako buržoazní pantáta v tomhletom pojetí. A ta Jana se naučila samozřejmě dokonale rusky. Ano? Ne, že Marta Gottwaldová, jsou ty vzpomínky, že si nechávala pak říkat na hradě milost paní, že jo, v podstatě, tak je to. No jasně. Jo. Snaha okopírovat Hanu Benešovou, marná snaha samozřejmě. A naučila se ta Jana Barešová dokonale rusky, studovala historii, filozofii a tak dále. No a v roce 68, skok, se nám ocitá tato Jana Neumannová jako tlubočnice při jednání československé a sovětské státní delegace v Černé nad Tisou. A ve chvíli, kdy tam prostě Vasil Bilak vznáší takový promoskevské vystoupení a říká za to, jak jsme tady přijali bratrské soudruhy Sovětského svazu, mě zítra tady na Slovensku zabijou, vyobcujou mě ze strany za to, co jsme vám provedli, my jsme takový blbci, že jsme vám takhle, a teď tam ten Bilak takhle jako pateticky těm Sovětům leze do zadku, tak ta překladatelka, která tam sedí v rohu a tlumočí, tak si napíše na papírek azbukou Bilak je to Geisel. A tajemník Dubčeka Zbyněk Soják, což je mimochodem taková hezká figura, o které i Dubček říkal, všechno jsem si mohl vymyslet, když jsem nastoupil jako generální tajemník, tak jsem všechno mohl změnit a jenom tajemníka jsem si nesměl vybrat. Zbyněk Soják mu byl prostě přidělen z Moskvy v podstatě. A to byl člověk, který tam jako na něho dohlížel. A tento Zbyněk Soják prostě sebral veškeré poznámky jak těm politikům, pokud si to tak jako František Krýdl nestrčili do kapsy a neuchránili, tak pokud ty dokumenty, které tam psali, poznámky z toho jednání a tak, tak všechno to zbalil i těm tlumočníkům,
s tím, že se to musí zlikvidovat, že se nesmí nic zachovat. No a pak najednou Bilak v pamětech opakovaně tvrdí, že i tlumočnice v Černé byly sfanatizované a že tam psali po papírcích protisovětské hlášky a tak podobně. No samozřejmě se nic nezničilo, skončilo to někde v nějakém ruském archivu, že jo. No a po okupaci v roce 68 najednou to všechno ztrácí jakoby cenu, celé to usilování o ten lepší svět s tím socialismem se ukázalo, že byla jako opravdu chiméra a že to jako teda asi celý od začátku bylo ujetý a někam blbě a že ti Sověti mají asi jiné záměry, než teda jako zlepšovat socialismus a že je to obyčejná imperiální politika dobytého území. A spoustu těch lidí, těch pravověrných komunistů z těch 20. 30. let to uvrhne jako do vlastně těžké situace. Oni mnozí v těch 60. letech mluví jako o poslední šanci na renesanci strany, na renesanci té důvěry v tu politiku. A to se nestane. To prostě jako tento ideál, který byl asi příliš idealistický, jako padne. Mnozí to řeší prostě odchodem z té strany, nebo jsou pak vyhozeni a začnou proti ní dělat disentu. Někteří to řeší alkoholem, někdo prostě se stáhne úplně, no a manžel Jany Neumannové, básník Stanislav Neumann, to vyřeší sebevraždou. Tento autor, který v 50. letech psal takové hezké verše, jako na onom místě, kde mi srdce bije, v kabátě, v kapse nosím knížku rudou, tak nyní napíše dopis na rozloučenou, že teda jako už, že nechce jít proti straně, ale už nemůže jít ani s ní a že teda volí jako tu majakovského intelektuálštinu, tedy sebevraždu. Jana Neumannová pak překloží souostroví Gulag v 70. letech, podepíše chartu 77, což teda asi její otec by těžko schválil. A v roce 80 odchází do Vídně, kde umřela v roce 2003. Jako takhle se, takový to život mohli zažít prostě děti těch nejvýše postavených jako ideologů a straníků, kdybyste řekli, že jako ti lidé byli, žili ve vatě a v pohodlí. Jejich životy to poznamenávalo absolutně tragicky často. Jana Neumannová je jeden z těch tragických případů, kdy se nám potkává spousta z těch linek, které jsme tady mezi tím v tom našem semináři probírali až po toho starého kostu Neumanna vlastně. Tak to mám takhle, jako Jana Neumannová je hezký příběh spojený s Barešem a byl by to příběh na hezký film. Chytí se toho takovej hřebejk, udělá z toho pěknou limonádu. No a příběh nekončí. Příběh se týká i nás a my jsme jenom jeho další součástí a nějak v něm jako všichni fungujeme. Takže od příště se budeme věnovat ve třech posledních pokračováních našeho semináře. Úplně nové kapitole tohohle příběhu a to té, která bude mluvit o vlastně sporech o komunismus a o demokracii a o levici a o pravici po listopadu 89, především pak v posledních měsících před koronou ve sporu o co to bylo. O Kumana. To, jak ten komunismus vlastně zpětně vykládat. Takže se těšíme. Dneska vám nedáme žádný úkol, jestli jste se na něj celou dobu těšili, tak ho nemáte a těšíme se na vás příště. Tak a příště se budeme bavit nejprve o tom, co je to ÚSTR a proč v tom hraje takovou roli. Tak jo, tak hezký týden vám přejeme a mějte se hezky. A pokud jste ještě nečetli toho Bareše, tak myslím, že po této přednášce se ho už přečtěte. A Skálu, Cizí hlas. Dobrý dokument. Jo, Cizí hlas bude dobrý. A já si jdu číst Skálu. Mějte se hezky.